Ben Electro'da Tuğli'yi tarafında Serumbesa, Dunyar Vaz, Moratorun Bakan'ta çıktı. Teknolojik, Elektromotor, Skorpion, Hatta, Skorpion, Letová a 5000 100 gramů převodovka a poměr převodu 1:9.85. Napájení 12 článků kapacity 4 ampér hodiny. To akrobatický speciál pro účely pro 3D leták a bůlistou tady kůčkáři bezpádlovou hlavu, stabilizaci tří osí gire. Délka jednoho listu rotor, hlavního rotoru je 690 mm. Serva cykliky a návazní vrtulky jsou konstrukce. Mechanik je převážně z Duralu, součástky jsou pohodlné uhlíkový deska. Trend dnešní 3D akrobacie ve vrtulníku je letět co nejníže a co nejrychleji převládat jednotlivé manévry, tak se podívejme, jak se s tímto fondem pořádává na invernáři Dvora Králové nad Labem. Náčiní, které se jmenuje Metal E70. Speciální Martin Bednář a Raptor E700. Musím se vám přiznat, že si nejsem úplně jist, zda bych chtěl být závěsem jednoho jediného rotorového listu. Tam se musí odehrávat.